Já vás tu vítám za Společnost pro mezioborová studia na přednášce magistra Jirky Procházky, mého kolegy, psychologa, psychoterapeuta, který se účastní prezidia v Asociaci pro manželské a rodinné poradenství, teď se dlouhodobě věnuje problematice genderových studií a terapii lidí z genderové, sexuální a vztahové rozmanitosti. Dneska tedy na obecné téma identita v kontextu genderu, sexuality a mezilidských vztahů. Přednáška bude trvat zhruba hoďku a poté bude půl hodina na dotazy. Děkuji Jirkovi, že dorazil a předávám mu slovo. Jo, tak přemýšlím na ten úvod, že ten příspěvek má nějak ilustrovat to, jak ta tematika je trochu komplexní a má vám nějak nabídnout, nějak překonat takový ten tradiční binární systém, že ty věci jsou černobílý, binární, a tohle má vlastně ukázat, jak ta struktura, kterou tady můžu ukázat, kterou jsem nějak vytvořil, jak vlastně vypadá a jak se ty věci prolínají. Že druhá věc, která se řeší, jestli ty věci jsou daný biologicky nebo sociálně nebo duševně, což, jak už tam mám napsaný a v té anotaci je to nějak avizované, vlastně jako řešit, jestli byla dřív slepice nebo vejce. Ve skutečnosti ty věci jsou propojené a nejde to jako oddělit a v té prezentaci to bude nějak vidět, jak to různě jako prolíná. Takže to může vypadat komplikovaně, ale smysl je vidět, jak ty věci prostě prolíná, jak spolu souvisejí, jak se to vlastně opakuje. A tohle je v podstatě nějaké takové jako didaktické rozdělení. To znamená, že to takhle přesně jako je, ale k nějakým didaktickým účelům, jak ty věci prezentovat, je možné vytvořit nějakou strukturu, nějakou takovouhle kostru, třeba pro tuhletu přednášku. Zároveň to má trochu ukázat, jak ty věci nejsou ahistorické, jakože něco platí od pravěku, je to daný biologicky, ale má to ukázat ty souvislosti nějaký kulturní, historický, stejně tak jako třeba nějaký ty osobní, duševní. Jo, tak tohle by měla být ta kostra nějaká a já teda začnu tím prvním tématem, takovým klasickým, tradičním, tím pohlavím biologickým, z toho anglického sex, s nějakým základem. A možná začnu tím takovým nejdřív historickým pojetím, pak tím, jak třeba to pohlaví, co dneska do toho biologického pohlaví nějak započítáváme, jak to pohlaví vlastně vnímáme. A to, co je tam zajímavé, že pořád říkáme, že ty pohlaví jsou přesně jako dvě, nicméně do 18. století ten model pohlaví byl vlastně, že to je model jednoho pohlaví. Nějak do osvícenství, do 18. století se bralo to, že muži a ženy jsou sice nějak odlišní, ale že to vlastně jedno pohlaví, že třeba ty ženy jsou třeba méně dokonalý fyzicky, ale jednak se ty orgány některé ani nejmenovaly specificky, třeba varlata a vaječníky byly braný jako stejný orgán, že ani neměli specifické označení pro nějaký anatomický specifika, třeba pro vagínu, tam nebylo vůbec žádné označení, protože se nepovažovalo za důležitý vlastně pojmenovávat to. Dokonce se věřilo, že lidé můžou pohlaví měnit během života, byť z toho ženského na to mužské, které jako bylo vnímané jako nějak jako lepšejší varianta vlastně těch lidí. A nebo se prostě ty orgány jmenovaly, jak říkám, vlastně stejně, případně s nějakým přívlastkem, jako vnější, vnitřní nebo mužský, ženský, ale nebylo to brané nějak jako směrodatný, to biologické pohlaví, že k tomu postupně dojdeme pak znova, to, co dneska nazýváme genderem, tak dřív se bralo, že nějaká ta sociální, kulturní role těch lidí je to primární a že se proto ty lidi liší. Ale to, že se liší nějak fyzicky, to se vědělo, ale nebylo to brané jako nějaká berná mince, jako by, že by tohle bylo to důležité, kvůli čemu ty lidi by se měli nějak vlastně odlišovat. V tom osvícenství se ten model postupně pak začal od toho 18. století měnit na ten dvojpohlavní. Mohli bychom sice si představovat, že to bylo kvůli tomu,
že třeba lidi vědecky líp pochopili, jak to funguje, ale mnohem pravděpodobnější je, že to bylo z kulturních důvodů, že to byla doba, kdy se měnily lidská práva, byly různé revoluce a byly různé deklarace lidských práv a ženy chtěly taky být do toho zahrnuty jako občanky, jako někdo, kdo má stejná práva. A najednou teda vystala v té patriarchální společnosti potřeba ty ženy nějak vyčlenit z toho veřejného prostoru. A tak vlastně ty různí vědci, odborníci začali vymýšlet na základě té biologie, jakoby dokázat, že ty ženy jsou jiný, že jsou v podstatě zároveň méně cenný, že to ohrozí ten reprodukční cyklus, když budou studovat a tak dál. To znamená, tam je nějaký jakoby základ toho, co trvá do dneška, byť dnes už je takový rafinovanější, dnes máme pocit, že nějaký třeba v neurovědě přesně dokážeme zobrazit, jak ty mozky jsou jiný, ale v podstatě tak stejná tradice, akorát víc nějak jako rafinovanější tradice, kdy se původně třeba uvažovalo, tak ty ženy mají přece menší mozek, tak protože jsou méně inteligentní, akorát pak se zjistilo, že to je jenom vlastně proporcionálně jiný a to, že velikost mozku vlastně inteligenci neodpovídá, protože by slon byl strašně inteligentní, takže se vždycky ty témata jako opustily, ale dali se jako nový důkazy, jak dokázat, že ty ženy jsou vlastně jiný. To, jak to vlastně třeba vypadalo, bylo, že na těch školách medicínských ty medici, zároveň to byly jenom muži, že nemohli studovat, třeba měli plakát s kostrou muže, o který se učili a vedle byla zobrazena kostra koně. A u kostry ženy byla zobrazena kostra pštrosa, což samozřejmě nějak fyziologicky neodpovídá té kostře, ale vlastně už takhle se symbolicky začalo ukazovat, že přece ten kůň ušlechtilý je spojován s tím mužem a ta kostra pštrosa byla spojována s tou ženou a takhle najdeme jako spoustu dalších důkazů. Například to, že ty názvy byly v podstatě sexistický, které byly používané. Například my máme androgeny jako mužské hormony, byť mají i ženy, a androgeny vlastně znamená jakoby mužské hormony. Estrogeny, ale ve skutečnosti není jakoby z toho slovního základu jako ženy nebo něco ženského. Estrogeny jsou ze základu, který znamená nějak jako pohybovat se nebo něco měnlivého, něco, co odkazovalo pak k té tradiční hysterii. A takhle vlastně i ty jiné pojmy a zároveň i ty fyziologické reakce byly nějak koncipované sexisticky, že to, co je spojené s těma ženama, je nějak méně cenný, když to s těma mužema je to vlastně spojované něco, co je nějak jako prestižní. Například biolog Patrick Geddes v roce 1889 vítězoslavně sdělil, že má konečně jako důkaz těch odlišností mezi mužem a ženou, že říkal, že když zkoumá ty ženský a mužský buňky pod mikroskopem, že jsou jako jiný, že ty ženské buňky jsou pasivnější, konzervativnější, apatičtější a stálejší, když to mužské buňky jsou naopak aktivnější, energické, netrpělivé, podnikavé a variabilní. Což vás asi napadá, že to je nesmysl, že ty mužské a ženské buňky jsou stejný. A tohle je takový zajímavý příklad, který pak vlastně dál budu opakovat, protože se to pořád opakuje, kdy nějaké naše kulturní přesvědčení se nám promítá do toho, jak vlastně tu biologickou realitu vůbec třeba interpretujeme, jak ji pojímáme. A ještě něco, co mi přijde třeba zajímavý, něco, co asi je takový celkem už moderní, ohledně třeba reprodukčního cyklu, protože my jsme byli ve škole zvyklí na ten koncept toho oplodnění, že přece je tam ta spermie vítězná, která prostě dopluje k tomu vajíčku vítězoslavně a tam ženská fyziologie a vajíčko, to je vlastně něco jako pasivního. Až vlastně v posledních letech se ukazuje, že to je dost naopak. Že ta ženská fyziologie je dost aktivní, že různě v tom ústrojí ve vagíně a tak jsou různý záhyby, kde je možný skladovat ty spermie nebo je pouštět a že to vajíčko ve skutečnosti si aktivně určuje třeba jaký spermie chce, aby k němu dopluly a jaký ne pomocí různých vlastně komunikátorů chemických. To znamená, že to vajíčko některé spermie třeba dokáže zpomalit, který jakoby chce a potřebuje nějak a jiné zrychlí. A to znamená třeba,
jedny spermie jednoho muže můžou s různýma vajíčkama v různých ženách vlastně komunikovat úplně jakoby jinak. Takže to není moc třeba o té spermii, ale ve skutečnosti o těch vajíčkách, kdo je vlastně jakoby aktivní a nějak si to určuje. To znamená, to, o čem mluvím, je, že ten dvojpohlavní model byl takhle nějak vytvářen sexisticky, ten, který dneska je máme, a na základě prostě těch pojmosloví a nebo to, jak byly koncipované ty fyziologické různé procesy. A můžu vlastně tam zmínit, jak to pohlaví dneska vnímáme, z čeho všeho se může jakoby skládat, byť ve skutečnosti všechno, o čem budu mluvit, můžeme do toho pohlaví nějak zahrnout. Jak říkám, on je to spíš jako didaktický rozdělení, ale v zásadě do toho spadá nějak chromozomy, hormony a genitálie. Vtip je v tom, že tyhle ty aspekty můžou vůči sobě být v různém vztahu a zároveň jednotlivý ty aspekty můžou být velmi jako variabilní. Proto třeba, já zmíním třeba nějaký příklady, ale proto je tam třeba ta definice pohlaví jako nějakého bimodálního nebo i multimodálního spektra, protože jenom ty pohlavní buňky gamety jsou binární, jako mezi vajíčkem a spermií nic jiného není. Kdežto v těch ostatních aspektech je variabilita, to znamená, my fakticky máme desítky variací biologických, jak muži a ženy vlastně vypadají, a mnoho z nich jde určitě těm pólům a mnoho z nich třeba ani ne, což se pak mluví jakoby o intersexualitě a intersex lidech, kteří jsou různě variabilní a třeba o tom ani nemusí celý život vědět, protože vypadají, jak vypadají, cítí se cítí, ta fyziologie třeba víceméně jakoby stejná, a akorát třeba s reprodukcí to může být komplikovaný, byť ani to nemusí. Abych to tady ilustroval, třeba ty chromozomy vypadají jako nějak klasicky na střední, případně na vysoký jsme se učili, že XX je vlastně žena a XY je program, který pak spustí muže, protože defaultně jsme všichni ženy, akorát pak ty jako geny a hormony spustí jakoby maskulinizaci vlastně toho dítěte. Nicméně pointa v tom, že ve skutečnosti jenom jeden díleček z toho chromozomu Y je ten, kdo to spouští. To znamená, tam nám pak nastává spousta příkladů, jakože ten díleček na tom Y nemusí být, anebo může být na X. Pak se nám může stát, že tam sice je ten díleček na tom Y, ale třeba to tělo není citlivý na ten testosteron, to znamená, se stejně ten člověk vyvíjí vlastně jako žensky. Nebo se může stát, že ty chromozomy jsou sice XX, ale třeba to tělo je naopak velmi citlivý na ten testosteron, takže se to tělo a ten člověk vyvíjí třeba mužsky. A ani to není všechno, protože jak tam mám tady dole ukázaný, že někteří lidi mají dokonce nějaký jakoby mozaikový ty uspořádání těch chromozomů v tom smyslu, že různé buňky v těle mají různé chromozomy. To znamená, jeden člověk může mít jak třeba XX chromozomy, tak v některých buňkách XY chromozomy nebo spoustu dalších variací. To znamená, už jenom na té chromozomální úrovni je tam nějaká variabilita, pak na té hormonální a pak samozřejmě na té genitální, kde to taky může být jakoby nejasný, protože ten základ těch orgánů je vlastně stejný. A to, jak se pak vyvíjí, je prostě určený různýma těma citlivostma, hormonama a tak. Jo, tak já se zorientuju, co jsem vám řekl. Říkal jsem teda nějaký ten vývoj toho pojetí pohlaví od toho nějakého monopohlavního přes binární až v podstatě po dnešní, kdy některé státy uznávají 3 pohlaví v tom smyslu, že třeba uznávají úředně nějaký neutrální pohlaví pro ty intersex lidi, kde to nejde určit jen tak. To znamená, tam je pak to zajímavé, že vlastně biologický pohlaví a úřední jsou nějaký jakoby aspekty, že to, co máme v občance, je spíš jako úřední pohlaví, to biologicky může být jako proměnlivý. Ať už jsem intersex nebo trans člověk, nebo prostě může mít nějaký jakoby specifika a úřední pohlaví, jak říkám, teda v některých státech jsou vlastně jako 3, to znamená v rámci toho spektra třeba můžeme určovat takhle 3 různé variace v nějaké moderní společnosti. A ještě vám teda můžu zmínit víc o té intersexualitě, protože
vlastně pohlaví určuje ten lékař, a on fakt vlastně určuje, že on na základě nějakých vnějších anatomických znacích lékař nebo lékařka vlastně určí, jestli je to muž nebo žena, akorát v některých případech to určit nejde. Třeba u těch intersex lidí to fakt může být v rámci té variability takový, že ten lékař třeba nepozná, jestli to je penis nebo klitoris, což je nějaké jakoby primární hodnocení. A to, co je vlastně v tom zajímavé, že na to jsou kritéria, která jsou pak taky nějak vlastně jako měnlivá v té historii nebo jsou i nějak sexistická. To znamená, ten lékař má nějaký tabulky, kdy si řekne, určuje, jestli to je klitoris nebo penis třeba podle délky, a ta délka se třeba určuje kvůli tomu, jestli ten člověk bude moct mít penetrativní sex, což je nějaký jakoby aspekt. Ono se třeba moc neřeší, jestli tam pak je nějaká sexuální spokojenost, nebo jestli ta žena, co by s tím případným mužem měla sex, by byla spokojená, jestli to takhle potřebuje, ale jakoby ta variace penetrativní sex, ideálně jako penis a vagína, jsou nějaké aspekty, podle kterých se určuje, jestli ten orgán je dost velký, případně jestli by ten člověk mohl čurat ve stoje, že fakt vlastně takhle se nějak přemýšlí. A když se řekne, ne, ten orgán je moc malej, aby ten člověk v dospělosti takhle mohl fungovat, tak se řekne, že to je klitoris. Ale i na to jsou nějaké kulturní normy, takže se řekne, jo, ale na klitoris je to v naší kultuře moc vlastně velký orgán, tak ho trochu ještě jako navíc krátíme. To znamená, vlastně lékařsky pak ten člověk se v podstatě nějak jako upraví, aby odpovídal tomu binárnímu modelu. A je to tím pádem i nějak subjektivní. Třeba se ukázalo, že ženy a muži to mají jako jinak, že třeba lékařky víc tu rozmanitost respektují, nebo různé obory to mají jinak, že třeba velikost stytkých pysků chirurgové mají tendenci patologizovat, a kdežto tu rozmanitost víc lidé s gynekologickým vzděláním nebo ty praktičtí lékaře a lékařky respektují. To znamená, to pohlaví je fakt nějak určovaný a ta variabilita je trochu pak uměle vytvářena do nějakého to binárního pojetí, přestože jako v té realitě to je mnohem pestřejší. Možná poslední věc, proto se pak třeba neutrálně říká o tom vlastně určení pohlaví, že než to, že se někdo narodil jako muž nebo žena, nebo tak vlastně, že to pohlaví bylo nějak přirazeno, je anglicky vlastně assigned female nebo male at birth, že při narození tomu člověku bylo určeno tohle pohlaví. Je to třeba způsob, jak neutrálně mluvit o nebinárních lidech, o kterých se pak zmíním, kde není asi dobrý říct, že to muž, žena, nebo se tak narodili. To znamená, jako mluvit o tom určení pohlaví je nějak jako neutrální, který vlastně ilustruje tu situaci, kdy to pohlaví fakt je určeno, přestože tu biologii třeba nevíme nebo je nějak variabilní. Takže pokud je to v pořádku, tak já přejdu dál do něčeho, co nám dělá oslí můstek mezi genderem a tím biologickým pohlavím, něco, co možná vysvětluje ten rozpor, kdy vlastně lidé celkem znají gender, že je to nějaký kulturní, sociální aspekt a moc pak nerozumí, jak to, že třeba trans lidi mají tu identitu vlastně nějak jakoby vrozenou a jde o to, že se v tom konceptu zapomíná na to, kdy Robert Stoller v roce 1963 vlastně vytvořil ten koncept, kdy pojmenoval i tu vnitřní genderovou identitu, core gender identity, která je určitá paralela sexuální orientace, o které budu mluvit. To znamená, že to je nějaký vrozený aspekt, který sice nemá anatomický základ, něco, co můžeme vypreparovat, něco, co vidíme, jako třeba genitálie, ale je to vlastně něco, s čím se ten člověk narodí, podobně jako s tou sexuální orientací. To znamená nějaké psychologické chápání a prožívání sebe v těch genderových kategoriích, jako muže nebo jako ženy, případně někdo to má, že se vlastně necítí ani jako muž nebo žena, nebo obě ty kategorie vlastně jsou pro ně zároveň v těch prožitcích přítomný, nebo se to může i nějak měnit, nebo to může být vlastně nějak vlastně o něčem jiném. A pak tady můžeme v tom kontinuu buď mluvit o cis lidech nebo trans lidech, což asi víte, vlastně cis člověk je ten, kde to biologické úřední pohlaví odpovídá té genderové identitě, jak se ten člověk sám identifikuje, a trans člověk v tom spektru
je někdo, kde ta vnitřní genderová identita je jiná než to pohlaví, který mu bylo určené při narození na základě nějakých těch viditelných anatomických znaků. A zároveň tam jsou ještě další možnosti, které jsem vlastně nějak zmínil, že ten člověk může být nebinární nebo bigenderový, že oba ty gendery jsou pro něj nějak aktuální, anebo nemusí vnímat žádný gender, že se nedokáže identifikovat na tom spektru mužsko-ženským. To je ten oslí můstek mezi tím biologickým pohlavím a tím genderem, ke kterému přejdeme. Takže opustím tenhle slide a můžeme mluvit o tom genderu, který celkem známe. Já tam mám jakoby takový 2 definice. Tahle je asi taková ta známější ve smyslu, že je to nějaký kulturní, psychologický a společenský aspekt vlastně téhle tematiky. To znamená nějaké společensko-historicky podmíněné představy a očekávání, které se váží k tomu obrazu ženství, mužství anebo těch dalších kategorií, které máme. V naší kultuře ne. A máme pocit, že je to vlastně nějaká novinka, že máme jako spoustu těch genderů, že to z západu nějak přinesený, ale je to jenom o tom, že moc neznáme vlastně tu variabilitu v rámci historie, sociologie, antropologie, etnografie, kde se pracuje s různýma variacema a jak je tam napsaný, nějaké země mají vlastně spoustu těch genderů, mnoho kategorií a připomínám i, že vlastně tohle pojetí tradičně předjímalo to biologické ve smyslu, že tohle pojetí nějaký sociologický bylo kdysi důležitější než to, jak přesně ten člověk fyzicky, biologicky vypadá. To, co tam můžu ilustrovat, je v té variabilitě, že třeba nějaké té kategorie jsou víceméně čistě sociální, některé naopak v podstatě víc biologické. Například tam mám zapřisáhlé panis, virgins nebo bornesha z Albánie, případně v Africe v nějakých zemích. V Albánii je patriarchální země a ve chvíli, kdy tam vlastně není v té rodině žádný muž, tak oni mají na to institut, který už nějak asi zakrňuje, protože není moderní, ale institut, kdy ta žena může vlastně přijmout tu mužskou roli a nepotřebuje žádnou komisi, žádnou tranzici, žádný souhlasy, ale v podstatě v rámci toho rituálu ona přijde do té mužské identity a obléká se tak, chová se tak, cítí se tak a to společností je tak respektovaná a braná jako muž. Proč pany? Protože vlastně musí být pak v celibátu, protože nemůže mít vztah ani se ženami, protože je nějak fyzicky, fyziologicky žena a nemůže mít vztah ani s muži, protože vlastně sociálně je mužem, ale je to vlastně kategorie, která je víceméně sociální, byť je možný, že ta žena může být trans muž a může vlastně využít třeba tenhle institut, nevím přesně, jak to chodí, ale můžou tam být tyhle variace, ale jinak je to vlastně čistě nějaký sociální rituál. A zároveň tam mám teda třeba příklad, že v nějaké části Afriky je podobný institut, ale tam třeba ty muži nemusí být v celibátu, ale můžou se oženit a mít děti, aby bylo vidět, jak vlastně i různých kultur s podobnými kategoriemi zachází nějak jinak. Můžu se zeptat? Ty jsi teďka sám řekl, že některé z těch kategorií jsou víc biologický, některé víc jako kulturní nebo sociální. A všemu tomu bys říkal gender? Gender znamená, jak tu variaci vlastně pojmenováváme v té kultuře. A ať už to je variace na základě toho, že ty lidi vypadají fyzicky jinak, nebo variace na to, že vlastně sociálně je vnímáme jinak. Tak v tomhletom, že vlastně ten podnět, proč ty lidi jsou odlišní, může být sociální nebo biologický, anebo něco mezi tím. A na základě toho v té kultuře jsou různě pojmenování. Jakoby na tom druhém pólu jsou, já to nebudu číst, protože ani nevím, jak se to vyslovuje, ale v nějakých částech světa, v Dominikánské republice a na Papuje Nové Gvineje je takový fenomén, kde se rodí od někdy děti vlastně intersex kvůli nějaký enzymatické necitlivosti nebo tak, kde vlastně nemají penis, kterým začne růst až ve 12. Ve chvíli, kdy se spustí fakt ta intenzivní puberta a fungují tam jiný hormony. To znamená, oni jsou vnímaný vlastně jako ženy, jsou identifikovaný jako ženy, protože tak vypadají, proto ty názvy jako penis ve 12, nebo nejprve žena, pak muž, nebo čekající, až se stane mužem. To znamená, až ve 12 se zjistí, že vlastně biologicky to je muž, chlapec, ten člověk. A mají proto teda v těchto místech tyhle různý pojmenování.
A s tím, že zase tam je variabilita, že například v té vesnici v Dominikánské republice jsou tito lidé, tito chlapci přijímaný, kdežto Papua Nová Gvinea je vlastně víc ostrakizuje, přestože je to jakoby stejný fenomén, tak tam je nějak různý přístup k nim. A je tam jinak běžná variabilita ve smyslu, že někteří z nich můžou být pak gejové, někteří můžou být trans, ale většina z nich statisticky je klasicky hetero, cis mužů, přestože se třeba někteří nechávají ty svý ženský jména, které dostali při narození, tak je třeba používají i v dospělosti. Ještě jsem chtěl říct k tomu, že ty kategorie jsou teda nějak historicky a společensky podmíněné v tom smyslu, že tam máme nějaký biologický základ, jak se cítím, to, jak se budu identifikovat, jestli jako muž, žena, tu spirit a tak dál, je pak už daný tím, jestli mi ty kategorie nebo jaký sociální kategorie jsou mi v té kultuře přístupný. To znamená, já se můžu prožívat vlastně duševně tak, jak mi ta kultura umožní. Přestože to na první pohled může znít jako zvláštně, že se můžu cítit jako žena, protože tak, nebo trans žena, nebo trans muž, protože v té kultuře vlastně ten koncept je možný. Si pamatuju jednoho spisovatele, jehož jméno ale si už nepamatuju, který, a už zemřel, který se identifikoval jako feminní muž, ale říkal, že kdyby věděl tehdy, že existuje taky možnost, že jsou vlastně jako trans ženy, takže tahle kategorie, tahle identita by mu byla bližší, ale že už prostě dožije takhle, protože na to zvyklý celý život se vlastně takhle pojímal. Stejně tak já nemůžu být tu spirit, protože to je něco, co neznám, co vlastně v mý kultuře vlastně neexistuje, nebyl jsem tak vychovávaný. A zároveň někdo, kdo by v Americe byl tu spirit, tak je možný, kdyby vyrůstal tady, tak třeba by se identifikoval jako feminní gay nebo transžena, transmuž, ale nedá se to říct, jsou to prolínající nějaký množiny, ale ty kategorie jednotlivý jsou specifické vždycky pro tu danou kulturu a dobu. Takže my nemůžeme říct v minulosti nebo v jiné kultuře, jo, tak to je transžena, nebo to by byl gay, protože nevíme. A i ty přístupy k těm genderům jsou prostě v těch zemích různý. Možná ještě nakonec ilustrovat ty hijry v Indii jsou asi taky celkem známí, taky to můžou být transženy, feminní gejové nebo tak. A taky ten přístup je takový ambivalentní. To znamená, je zajímavé, že tam ta kategorie v té kultuře je, že vlastně tam jsou zahrnutí i lidi, kteří prostě neodpovídají nějakým těm běžným tradičním hetero, cis genderům a zároveň je ta kategorie ambivalentní v tom, že třeba na svatbách jsou hijři vnímaný jako nějaké posvěcení a můžou se tak vydělat nějaké peníze, protože to přináší to nějaké štěstí a zároveň jsou v té společnosti ostrakizovaný. To je jenom na ilustraci další, jak ty kategorie můžou i stejný i ve stejné zemi být vlastně pojímaný nějak ambivalentně. Jo, takže tohle jinak teda určuje ty kategorie muž, žena nebo další kategorie, případně to, jaký obraz toho ženství a mužství je v dané společnosti, v dané kultuře nějak jako mainstreamový nebo hegemonní, protože třeba máme různé variace mužskosti, ženskosti v naší kultuře, ale nějaká je tradičně braná jako ta hlavní a nějaká třeba je braná jako ne tak dostatečná. A možná ještě sem se hodí, než přejdu k tomu dalšímu pojetí toho genderu, vlastně znova připomenout, jak tyhle kategorie původně byly důležitější než to biologické pohlaví. To znamená, že bylo vlastně jako důležitější, jak se ty lidi chovají, jestli respektují to svý společenské zařazení. To znamená třeba technicky vzato, muž mohl mít sex s jiným mužem, ale když to bylo v takové ty aktivní roli, takže to, že vojáci a námořníci měli homosexuální kontakty, bylo jako dobrý, když byli ty aktivní. Ve chvíli, kdy ten muž by byl nějak jakoby pasivní, tak to je to, co bylo brané jako něco, co vlastně narušuje ten společenský řád. Podobně u žen se neostrakizovalo, pokud by měli sex spolu. Dokonce jsem měl za to, že to ani vlastně není technicky možný vzhledem k nějakému tomu falocentrickému pojetí té sexuality, ale ženy byly kriminalizované ve chvíli, kdy si vzali kalhoty. Takže by hrozilo, že překročí ten genderový řád, že by mohly mít nějaké ty privilegie, jako mají ty muži. To znamená, to, jak se chovali, bylo něco, podle čeho se ty lidi posuzovali, ne to, jak vypadají, nebo třeba s kým mají sex s lidmi, jakýho pohlaví nebo genderu.
No, nevím, jestli možná ještě u tohohle můžu zmínit třeba homosexuální pedagogiku v antickém Řecku, kterou všichni nějak známe, ale neznamená to, že to Řecko bylo nějak úplně respektující k homosexualitě, spíš to bylo velmi nějak formalizovaný, to znamená ty role, kdy ten nějaký starší muž mohl být vlastně s mladším mužem, bylo možné jenom do určitého věku toho mladšího muže. Ten mladší muž byl jenom ten, kdo byl nějak vlastně v tom vztahu pasivní, ten starší ho měl dokonce vlastně se mu dvořit, dávat mu dárky a ten sex tam taky fungoval, vlastně nějaký anální, ale bylo to taky trochu ritualizovaný a tomu mladšímu se to prakticky ani nemělo úplně jako líbit, nebylo to kvůli nějakému potěšení, ale kvůli tomu, že ten vztah vlastně takhle nějak vypadal. Ale ve chvíli, kdy tam ta puberta postoupila, tak ten vztah musel být jako ukončený a nebylo možné v něm pokračovat dál, to, že se bylo společensky vlastně jako nepřístupný. Ale prostě genderově, když se chovali takhle a plnili ty svý role, tak to bylo vlastně jako předepsané, to, že tam je nějaký mentor, někdo vlastně mladší, kdo i fyzicky v té intimitě nějak vlastně jako figuruje, když to plní ty podmínky předepsané tou společností. Jo, tak já přijdu k té druhé, možná trochu ne tak známé definici toho genderu, že vedle toho, že to je teda nějaký aspekt toho, jak jako pojímáme v té kultuře mužskou, ženskost nebo další identity, tak ten gender je i nějaká kategorie jakoby nějakého symbolického řádu, ve smyslu prostě nějaké obrazy, které se váží k ženství a mužství, případně dalším kategoriím, které my promítáme do toho světa v tom smyslu, že my vlastně celý svět organizujeme na základě jakoby pohlaví a genderu, že ho promítáme do toho světa. Nejvíc to je asi vidět v gramatickém rodu. To slovo gender v podstatě i z toho původně jako vychází. To byl jako původní význam a zvlášť třeba čeština je genderovaná, takže my se můžeme všimnout, že vlastně objekty ve světě my pojímáme jako mužské a ženské, přestože to jako gramatická kategorie, tak to, jak vážeme na to mužství a ženství. To znamená, jedna věc je, že všechno genderujeme kolem sebe, druhý aspekt je, že ta genderovanost je dichotomní, že to je jako polarizovaný, mužsko-ženský. A třetí, ten význam toho řádu je, že je to hierarchizované, to znamená, to, co je označované za mužské, je jako vnímané jako to, co je nějak jako prestižnější nebo výjimečnější. Takže v praxi to pak znamená, že my máme třeba, planetu Mars nebo Venuše, který nemají nic společného s mužem a s ženama, s reprodukčním cyklem nic. Ale není to jenom o tom, že by tam byl gramatický rod. My prostě už máme zafixovaný, že ten Mars je mužská planeta, nějaká válečná a Venus je planeta lásky a nějaká ženská, přestože to jakoby nemá s muži a ženami skutečně nic společného. Tenhle proces je to, co jsem na začátku možná někdy říkal, že máme nějaké kulturní přesvědčení a to promítáme do toho světa. A tím, jak si ten svět opentlíme tímhle s tím, tak ten svět nám to pak zpět nějak vrací a zrcadlí a tím nám potvrzuje to naše přesvědčení. Že tomuhle procesu se říká naturalizace, že my pak máme pocit, když jsme od malička vychovávaný v těchto kategoriích, že to přece přirozený, že všechno přece takhle jako vypadá, že to jsou muži, ženy, muži jsou takovýhle, ženy jsou takovéhle, protože máme planetu Mars a Venuše a všechno ostatní. Že od malička se učíme ty kategorie dichotomní, jako je den a noc, nebo emoce rozum a rozum přiřkneme mužům, emoce vlastně ženám, nebo civilizace a příroda a zase tu přírodu přiřkneme třeba ženám a civilizaci mužům, pokud se nám to nehodí jinak, protože tak jako vtipný, že sice třeba přírodu přiřkneme jako ženám, že ty jsou ty přírodní, jsou málo kulturní a neměly by být pak v těch institucích, kdežto ve chvíli, kdy dojde třeba k nějaký sexualitě, tak se říká, že muži jsou ty, co se nemůžou ovládat přece a jsou vlastně najednou ti muži emotivní. Ale jinak tam jsou jako tyhle ty principy. Asi k tomu genderu a i k tomu symbolickému řádu je to všechno, tak já můžu přejít dál už možná k trochu méně komplikovaným věcem, jako je orientace. Já tam mám název milostná orientace, které si se zatím neuchytil, ale já mám jako velký problém, jak vlastně to nazývat, když ta sexuální orientace je jako sousloví, který je strašně zažitý, ale vůbec neodpovídá už vlastně tomu konceptu. V tom smyslu, že v tom slově sexuální orientace je jednak, že jde vlastně o sex,
a už tam není zahrnutá třeba jako romantická citová orientace. Někdy se říká, že tam přesně zahrnutá je, ale ve skutečnosti ve chvíli, kdy řekneme sexuální, tak spíš myslíme na ten sex a navíc, jak pak ukážu, ta citová orientace může být navíc jiná, než je ta fakt sexuální. Druhý aspekt toho sexuální je, jak jsem na začátku říkal, sex je biologický pohlaví, kdežto ta orientace nemusí být vázaná na biologický pohlaví, na genitálie. Proto mě nějaká milostná love orientation přijde něco, co je víc pro mě jakoby nadřazenější pojem, kam můžeme tyhle kategorie nějak zahrnout. Mám tam pak 2 definice. Ta první je asi to, co znáte, protože je taková učebnicová, to je dokonce z nějaké učebnice, že to nějaký celoživotní, neměnný, nezapříčiněný a nezvolený stav, preference teda sexuální, erotické, případně citové k nějakému pohlaví. A možná, když se na tu definici zamyslíte, tak vám možná přijde, že je moc, že trochu tlačí jako na pilu, aby zdůraznila, jak se ten člověk jako nemůže, jak je to vrozený, jak se to nedá měnit. A možná, kdyby to chtěl měnit, tak kdyby mohl, tak to jako i změní. To už to jako není možná mezi řádky. A je to taková, můžeme dnes říct, jako nějaká heterosexistická, heteronormativní definice, která odkazuje k tomu vývoji té orientace, kdy místo k nějakému respektu ten vývoj šel jenom k nějaké jako toleranci. To znamená nějaké podmíněné toleranci, že ty lidi budeme tolerovat, protože to mají takhle. A ještě by možná měli deklarovat, že se jim to nelíbí a chtěli by to změnit a pak je můžeme tolerovat, protože nějak tím jakoby trpějí. V té minulosti to bylo tak, že nejprve přestala být třeba homosexualita trestná, protože to bylo definované jako nemoc nějaká duševní. To znamená, nebylo to kvůli tomu říci, jo, 2 dospělí lidi spolu můžou mít sex a je to v pořádku. Bylo to kvůli tomu, jsou nemocní, takže nebudeme trestat. Pak když byla depatologizovaná, tak to zase nebylo kvůli tomu, jo, sex 2 lidí je v pořádku, není to nic nezdravého. Bylo to kvůli tomu, nedá se to léčit. Teď, dokonce sám někdy jako dal. Což samozřejmě pak nedává smysl, protože jsou jiné nemoci, které nemůžeme léčit a jsou vnímány jako duševní poruchy. Tohle ale pak znamenalo, že teda ta tolerance je nějak podmíněná tím. Kdežto ta druhá definice, že to teda nějaká jakoby kapacita emoční k tomu vztahovat se buď sexuálně nebo citově k nějakým jiným subjektům, protože to může být osoba, nebo to může být charakteristiky té osoby, nebo to ani nemusí být osoba. To znamená, že to nějaká erotická, sexuální, citová touha. Zároveň do toho můžeme i zahrnovat sexuální chování nebo sexuální identitu ve smyslu, jak se jakoby pojmenovávám. Třeba jestli se definuje jako homosexuál, což je termín, který je vlastně psychiatrický a v anglické literatuře se už nevyskytuje, takže v USA bych se identifikoval spíš jako gay. U nás to pořád ta setrvačnost jako je tam. A já to tam mám i napsané, že to je spíš takový medicínský a dichotomní model, který pak teda odlišuje třeba jako heterosexuální orientaci, homosexuální, bisexuální, případně demisexuální a sexuální. To znamená člověk, který necítí touhu k nějakým osobám, může třeba masturbovat, může mít nějaké potěšení, ale není jako třeba sexuálně přitahován k nějakým lidem. Případně demisexualita ve smyslu, že třeba to ten člověk má tak, že jenom v nějakém blízkém partnerském vztahu cítí sexuální touhu k tomu člověku. Někdo to může mít zase naopak, že ve chvíli, kdy se ten vztah stane blízký partnerský, tak tam sexuální touha pro ně vlastně opadá. Což tady nemám pojmenovaný, ale jenom pro ilustraci, že těch variací je nějak jakoby víc. A mám tam nějak zmíněný, že teda můžeme použít takový ten medicínský, spíš kvantitativní model, dichotomní, který ale pak hrozí zase jako nerespektem té variability, protože třeba ta bisexualita pak je pojímaná některými těmi odborníky, že neexistuje, nebo že stejně ten člověk je víc přitahovaný k mužům nebo ženám, přestože ten člověk to může mít jako různě. Může být přitahovaný různě mužům a ženám, může být přitahovaný ke všem genderům, k trans lidem, nebo u těch lidí ho můžou zajímat různé jiné aspekty. To znamená, ten jakoby kvalitativní model, když to řeknu takhle, je spíš o nějakém kontinuitě nebo fluiditě, nebo že pro toho člověka můžou být zajímavé jiné věci než vlastně pohlaví nebo genitálie.
protože kdybychom to brali, jak říkám, ohledně toho pohlaví, tak by třeba z toho mohli vypadávat trans lidi, jejich těla prostě můžou vypadat jakoby jinak. A pro někoho naopak můžou ty trans lidi být přitažlivější než cis lidi z nějakého důvodu a nemusí to prostě ani být o těch genitálií. Tady jenom jsem vlastně jako zmínil, to asi je něco, co znáte, že můžeme teda mluvit o hetero lidech, lesbách, gejích, bisexuálních, trans lidech, queer lidech, nějaká jakoby zkrátka, která se používá, ale to, co jsem chtěl nabídnout, je nějaký model, který je víc o nějakém uspořádání a nemusí ta sexuální orientace vypadat tak jako kvantitativně, binárně a tak. To znamená, my můžeme uvažovat o tom genderu, který toho člověka přitahuje nějak citově, jak budu mluvit v zápětí, nebo sexuálně, po kom vlastně touží, po mužích, po ženách, cis trans mužích, nebo jenom po trans mužích. Je tam pak nějak aspekt toho těla, co je pro toho člověka atraktivní, ať už výška, nebo váha, nebo možná ty genitálie, pro někoho jsou nějak jako důležitý. Pak tam je počet, což taky můžeme vnímat třeba, podle mě, počet třeba sexuálních partnerů, jestli ten člověk chce mít sex ve 3 s jedním člověkem, nebo jestli vztahově je orientovaný na otevřený vztahy, nebo polyamory vztahy, nebo během života, kolik má třeba kapacitu mít vlastně partnerů nebo partnerek. Je tam pak úroveň nějaký touhy po těch lidech, která může být různá věk nebo nějaké role, třeba v rámci BDSM nebo velmi vlastně jako široce. To, co mi přijde jako zajímavé, že asi není dobrý to brát jako nějaký vzorec, že si tam očkrtám ty kategorie, takhle to mám. Podle mě spíš ty kategorie mezi sebou jsou v různé interakci, v různém vztahu, že já to s různýma lidma můžu mít různě. Třeba můžu být gay a můžu třeba se k mužům, který jsou mladší a menší než já, vztahovat víc dominantně a je to pro mě jak přirozený a naopak. A zároveň to může být ale jinak. Nebo přemýšlím, můžu být transmuž, který je bisexuální, přitahují mě muže a ženy a se ženama se můžu chovat jinak, můžu být dominantní, aktivní a můžu být naopak vlastně ten víc submisivnější nebo potom pasivní, jak se tak různě říká. A stejně tak vztahově to může být tak, že s některým partnerkou můžu mít taky jistý vztah, že je pro mě nějak přirozený být v otevřený nebo polyamory vztahu a s někým jiným třeba to pro mě takový není a můžu to mít jinak. To znamená, ty kategorie jsou nějak proměnlivý a v nějaké jako interakci mezi sebou. A možná poslední věc, já jsem, nevím, jestli tam mluvil o té asexualitě a asexualita vlastně taky je třeba jakoby otázka, jestli tam vkládat nebo ne, ale za mě tam nějak vlastně jako vypadá, přestože to může znít paradoxně, že když člověk nemá sexuální touhu, ale je to součástí té polarizace a můžeme mluvit i o pedofilii, jestli tam spadá nebo ne, což je ale velmi tabuizovaný kritický téma, o kterém se moc nedá diskutovat, proto jako vyčleňovaná z toho pojetí, protože je to vnímané jako parafilie, o který moc tím pádem nejde jakoby mluvit. A já můžu teda přijít k té citové romantické orientaci přitažlivosti, která se cestou sexuální nějak souvisí, ale to, co je zajímavé, že prostě to nemusí být stejný. To tady je nějak příklad, jaký různý orientace citový třeba můžeme uznávat, jak se ten člověk romanticky vztahuje k osobám jiného genderu, stejného genderu, ke všem genderům, nebo to může mít taky nějak specificky jenom třeba k blízkým osobám nebo k nikomu. A nemusí to být stejný, jako je ta orientace sexuální. To znamená, ten člověk sexuálně může být přitahovaný k mužům i ženám, ale citově třeba ho přitahují víc ženy, nebo naopak jenom muži. Nebo může být asexuální, ale romanticky se zamilovávat do všech lidí a trans lidí a tak. A ještě možná pro nějakou inspiraci, že vedle nějaký citový orientace, aby to bylo pestřejší, můžeme vnímat i nějaký další druhy přitažlivosti, co zažíváme. Může to být nějaká senzuální přitažlivost, nějaké doteky, obejmout se, což taky lidé mají různě a může třeba tohle být pro ně něco důležitého.
nebo nějaká estetická přitažlivost, že ho na tom člověku něco zajímá, něco láká ve smyslu nějaké estetické přitažlivosti. A nebo to může být platonická přitažlivost, která není romantická, že to je pro ně nějaké přátelství a chce s tím člověkem jet k moři a zažít západ slunce, ale ne si o něm povídat a probírat svoje city a není to něco, co třeba zahrnuje do toho vztahu. Ještě jedna věc a to přemýšlím, asi by se tam hodilo k tomu vlastně k té orientaci a tak, že jak jsem říkal, že to, co ty lidi přitahujeme, že může být různý ve smyslu a pestrý, nevím, třeba může být lesba, která ale zároveň může mít ráda sex s geji. Ne protože to jsou muži, ale protože třeba jí přitahuje to nějaká ta společná queer identita a je to něco, co prostě je součástí nějaký sexuality. Nebo může být teda muž, který má sex s muži a zároveň se neidentifikuje jako gay, je to z nějakých jakoby jiných důvodů. Nebo ty lidi může zajímat humor, nebo to, že ten člověk umí vařit, to je to sexy a něco, co prostě je jakoby přitažlivý pro ně. Čím se můžu dostat dál a k nějakému vlastně předposlednímu slajdu, který obecně pojímá nějaké sexuální chování. Že my máme tendenci vnímat vlastně ve chvíli, kdy se něco týká genitálií, takže to vlastně sex a sexualita a že je to motivované nějakou sexuální touhou, ale to sexuální chování je pestřejší, má nějaký kulturní aspekty, komunikační aspekty. Tam na začátku mám nějaké funkce sexuality, ta reprodukční je celkem jasná, to nás asi napadne, že sex slouží k to i nějaké reprodukci. Zároveň dalšíma funkcemi jsou nějaké potěšení, kam můžeme zahrnout i třeba nějakou masturbaci a třetí funkci, kterou můžeme pojmenovat, je nějaká komunikace, že tak lidi komunikují, určují povahu toho vztahu, že je to o nějaké dynamice a zároveň v té sexualitě většina sexuálních kontaktů se týká komunikace potěšení, jako málo kdy je to o reprodukci, protože ta lidská sexualita není daná jako u nějakých jiných živočišných druhů, kde je to prostě víceméně jenom o reprodukci a mimo reprodukční cyklus vlastně ty zvířata spolu ani nemají kontakt. U člověka je to hodně vlastně o té komunikaci, případně potěšení. Pak je tam ten aspekt té moci, že sexualita zároveň zahrnuje nějaký souvisí tady s tou komunikací, nějaký mocenský aspekt, že to nemusí být jenom nějaká touha, ale nebo že ta i sexuální touha může být způsobená tou mocí, nebo že ten objekt je nějak sexuálně dostupný, ale spíš teď mluvím o tom, že třeba znásilnění patří mezi váleční zločiny a není to tím, že by ty vojáci byli tak nadržení a cítili touhu, ale vlastně to znásilnění je nějaká snaha demoralizovat obyvatelstvo, je to vlastně snaha nějak ublížit těm lidem. Ty vojáci můžou znásilňovat i muže a není to o tom, že by byli gejové a byli by tak nadržení, ale je to vlastně kvůli tomu, aby dali na vlastně tu moc, tu převahu, že to vlastně nějaký druh vlastně agrese, nemotivovaný přímo nějakým potěšením nebo aspoň jakoby sexuálním. Podobně to může být součástí nějakých kulturních projevů. Už jsem mluvil o té homosexuální pedagogice v Řecku, kde vlastně součástí kultury byla nějaká homosexuální sexualita. Pak tam jsou třeba jako příklady nějaké, třeba to přijímání do bratrstva nebo ve sportovních týmech nějaké rituály, které můžou být jako velmi sexuální, velmi homosexuální, velmi jako explicitní a přitom to zároveň je součást nějakých jako zkoušek těch lidí a nějakého třeba vlastně ponižování a tak. A není to zase o tom, jakoby nějaký jako realizaci nějaký svý orientace nebo sexuální touhy, ale spíš prostě je to nějaký jako rituál třeba v těch týmech nebo tak. A to, že ta sexuální identita dřív třeba nebyla určovaná podle toho pohlaví objektu sexuálního, to jsem nějak říkal, no, že se to spíš určovalo třeba podle toho chování do té doby, než
byla vytvořena specifická kategorie, že homosexualita je nějaká identita, že se ten člověk může tak identifikovat, tak do té doby to byl vlastně koncipovaný, že nic takového neexistuje, ale ten sexuální kontakt je spíš na základě toho nějaký dominance, submise nebo na základě nějakého společenského postavení. Jak jsem říkal třeba u těch námořníků, že pokud ten námořník měl sex s jiným mužem, tak to bylo bráno jako součást identity, nebylo to na tom nic divného. Nebo kdysi byly normální intenzivní romantické přátelství mezi ženami a muži. To znamená, ženy si psaly milostné dopisy, žena Němcová své přítelkyni psala velmi vášnivé dopisy i fyzicky a nebylo to kvůli tomu, že by byla lesba, ale že to kulturně bylo vlastně braný normální, že ženy spolu mají, zvlášť v tom patriarchálním světě, nějaký blízký, intenzivní, citový vztahy. Ale ve chvíli, kdy byla vynalezena homosexualita, což jsem tam možná mohl taky říct u toho někde sexuálního chování, tak se museli lidi jako rozhodnout. Tak buď jsem gay a můžu mít blízký vztah s muži, a nebo ne, musím se od nich vymezit. A to je možná jedna z posledních věcí, co řeknu, než přejdu k tomu poslednímu slajdu, že ta homosexualita fakt byla vynalezena. Bylo to kvůli tomu, aby se mohla změnit ta sexuální etika, protože původně to bylo tak, že jenom ta reprodukce a reprodukční sexualita byla vnímána jako ta normální, etická, morální. A ve chvíli, kdy to měl někdo jinak, tak byl nemocný. V podstatě to slovo heterosexualita původně znamenalo, že ten muž sice má sex se ženami, ale to, že vůbec tam je ta touha, bylo vnímáno jako něco nenormálního. Tak ve chvíli, kdy byla snaha o emancipaci, aby hetero lidi mohli mít sex i s potěšení a nejenom kvůli reprodukci, tak bylo potřeba vytvořit nějakého jiného nepřítele, vůči kterému tu sexualitu poměřovat. To znamená, tehdy byla trochu koncipovaná ta homosexualita, aby pak ta heterosexualita byla vnímána jako něco normálního, etického, a kdežto ta homosexualita něco, co vlastně není normální a kde už pak se ty lidi museli teda rozhodnout, jestli na rozdíl od toho předchozího společenského řádu, kdy bylo v pořádku mít spolu nějaký intimní vztahy i mezi muži nebo mezi ženami, tak teď už to bylo brané jako něco, co vlastně není normální. A poslední slide se týká jenom pro zajímavost, že tam můžeme i třeba použít i ten koncept, kterýmu se říká mapa lásky, nějaký souhrn očekávání, představ, zkušeností a fantazí o tom, že jsem já sexuální bytost a to, jak vlastně tu sexualitu naplňuju a jak ten romantický nebo sexuální partnerka do toho třeba zapadá nebo ne. Je to něco, co si nějak tvoříme od dětství, co může tvořit humor, co může tvořit vůně z dětství a spousta vlastně věcí, které nějak vytvoří tu nějakou komplexní mapu, která nemusí být pak už prostě binární jenom. Jo, tak já myslím, že jsem takhle řekl nějak všechno, co jsem potřeboval. Tady jsou jenom nějaký zdroje, který jsem využíval. To, co mám nejradši, jak tam John Barker a Jill Scheel vytvořili trilogii Queer, gender a sexualita, takových 3 komiksů, tak ty mám nejradši, protože mi přijde, že tam vlastně jako všechno, co jste chtěli vidět a báli jste se zeptat, tak tam to máte vlastně přesně popsaný a co nejsrozumitelněji s pomocí těch ilustrací, protože je to braný jako komiks. Takže jak to, co je queer, to, co je gender a to, co je sexualita, je tam intenzivně od minulosti do současnosti vlastně pojato. A tady jenom nějaký doplňující zdroje, ze kterých jsem třeba vycházel. Jo, OK, tak to by bylo za mě všechno, co jsem chtěl takhle prezentovat. Tak jo, díky za přednášku. Teď bychom přešli k diskuzní části. Tak Jirko, já bych měl dotaz, ty jsi měl v té prezentaci na jednom slajdu napsaný k genderové identitě, že je to vrozený aspekt. Tak se chci zeptat, jak moc je vrozený a neměnný, zvlášť když dneska můžeme od spoustu psychologů slyšet, že tady máme jako epidemii prostě transgender fenoménu a že se to jako nějak šíří vlastně teda jako nějaký mem. Tak jaký je tvůj pohled na to? Asi to souvisí s tím, jak jsem říkal, že tam prolíná to, co je vrozený, to, co je sociální a to, co je duševní. A to znamená, ten aspekt je nějak vrozený, byť se
může během života nějak jako měnit, ale spíš v souvislosti s těma ostatníma aspektama, to znamená jednoduše řečeno, když jsem v kultuře, která je respektující k nějaký orientaci nebo genderu, tak se k ní víc přihlásím, když ne, tak ani sám si třeba nedovolím vůbec to takhle jako zažívat. To znamená, já i vnímám sebe, svoje tělo, svoje prožívání tak, jak mi ta kultura taky jako umožní. To znamená v dnešní době tím, že podobně jako to je v těch jiných zemích, různý ty gendery, už máme nějakou vlastně, nějaký jako povědomí o těch možnostech, tak se k tomu prostě lidi víc hlásí. No. Ohledně trans lidí je to klasicky trochu jako s tou levorukostí. Vždycky říkám, že když byla přestaná přeučovat, tak tam velmi jako rapidně stoupil ten počet lidí, kteří se hlásili k levorukosti. Ohledně genderu to tak taky vypadá, že rozhodně v těch výzkumech nikde není, že by to byla nějaká nákaza sociální, nebo že by pak ty lidi to jako měnili nebo to litovali. Spíš jsou tomu prostě jako otevřenější. I s tím možná souvisí, že už v minulosti ohledně té orientace se ukázalo, že velká spousta dospívajících, asi tak třeba třetina, se ani nechce jako hlásit, že jsou hetero, protože ty kategorie moc nechtějí používat, protože jsou nějak jako zastaralí a chtějí být jako svobodnější a to se by občany si hledat jakoby sami, než ty kategorie, které jsou jako medicínský a nějak patriarchální. Děkuju. A když už mám mikrofon, tak ještě zeptám na jednu věc. Nevíš, odkud se vzala ta informace, která, teďka už tolik ne, ale ještě před pár lety byla hrozně populární, že máme teďka nevím kolik, 72 genderů nebo kolik, jak všude s tím jako všichni šermovali, jako, že tak nevíš, kde se to jako vzalo? Jednak je to popletení mezi tím pohlavím a genderem, což spolu sice jako souvisí a prolíná, jak jsem ukazoval, a těch genderů fakt máme spoustu a v různých kulturách to jako různě, tak to je jakoby jedna věc. A jednak je to asi o tom, že i to pohlaví není úplně binární, tak se to těm lidem pak jakoby plete, ale taky je to záměrný, protože primárně vlastně v rámci té snahy vyvolávat morální paniku a jako ten patriarchát se strašně jako brání, protože ve chvíli, kdy chcete to binární pojetí rozbít, to binární pojetí umožňuje kontrolu společenskou, ty mocenské skupiny, co nejsou obecně muži, ale nějaký bohatý, bílí, hetero muži jsou vlastně u té moci, nebo instituce jako církev katolická, a když to chcete rozbít, tak samozřejmě se jakoby brání a jsou velmi rafinovaný a tvoří v tom, jak vytvořit morální paniku a ty lidi na to slyší, takže to byl jako důvod, proč vymýšlet, jako máme 90 pohlaví a můžeme si jako zvolit. Díky. Já bych asi navázala na to, co už jste zmiňoval. Nakolik vidíte, že tyhle kategorie budeme jako v budoucnosti opouštět, a nebo jestli budeme držet a rozšiřovat, anebo prostě za pár let už bude potřeba jenom říct, odpovídáš mojí mapě lásky, neodpovídáš, a vlastně jako jakákoliv definice genderu, pohlaví a sexuality už bude vlastně zbytná. Jo. Jednak úplně nevím, protože jsem taky na něco zvyklý, takže si to moc nedovedu představit. Jednak se ty věci mění k větší pestrosti a variabilitě. Já si myslím, že třeba ty kategorie nebudeme opouštět, protože vždycky nějakou většinou jako potřebujeme, akorát to, jak si do kategorie naplníme, nebo to, že ji můžeme opustit, může být jako volnější, ale já třeba na začátku můžu potřeba nějakou kategorii, k něčemu se jako vztáhnout, nějak se pojmout a pak to třeba opustit, protože to není jako důležitý. Proto tam je teda ta hvězdička u toho, ale zároveň proto to jsou lidi jako v tom jakoby pestrý a můžou použít úplně jiný kategorie, identifikovat se jako jinak. Máme znamení zvěrokruhu, který taky jako se nějak různě s tím identifikujeme a jako nějaký příklad, který možná zní divně, ale jako děláváme to a další věci. To, aby jsme třeba, protože jsme tady přijali to pojetí, které je v zahraničí, mluvit spíš o té rozmanitosti, že v rámci těch pracovních skupinách, ve kterých jsme vlastně s Mirkem, mluvíme spíš o genderové, sexuální a vztahové rozmanitosti, aby jsme nemuseli používat
LGBTQ a pořád se to jako mění a proměňuje, ale bychom tam zahrnuli inkluzivně vlastně všechno, včetně těch hetero lidí, cis lidí, včetně nějaké vztahovosti, to znamená to nějaký zastrašující pojem, ale pod tím se vždycky lidi budou jako s něčím nějak identifikovat, ale to jestli můžu být fary, je to s těma chlupatýma faríci, nebo jestli se identifikují jako kentaur nebo medvěd v rámci gay komunity, nebo že ty kategorie vlastně jako spíš k větší pestrosti je můj jako odhad, bychom si mohli vybrat. Já bych se tě zeptal, odkud si myslíš, že pramení takový ten odpor, úzkost z toho rozbourávání těch škatulek muž, žena, jestli to má třeba nějaký podle tebe vývojově psychologický kořeny, nebo jestli to má víc nějaký třeba sociální důvody, jak o tom přemýšlíš? Jo, já si myslím, že to vychází z tohohle, že my jsme od dětství učení tomu řádu a tohle nám ten řád jako bere. To znamená, nám někdo bere půdu pod nohama a otvírá nějakou nejistotu a tenhle řád je pro nás rozumitelný. Přestože ho často lidi jako vnímají, jako že je to stereotypní, nebo že nám to úplně nevyhovuje, že tak nechcem, ale je to něco, čemu rozumíme, čeho se nějak chytíme. Máme pocit, že nám to pak někdo bere a nemáme jakoby čeho se chytit. A že ten gender, ta pohlavnost je nějaký úplně jako základ, podle mě něco, co je hodně jako niterný, na čem celý ten svět stojí a všechno, jak jsem říkal, konto obalujeme. A teď nám najednou jako řeknou, že ty stereotypy, které v dětství máme naučený z paměti, nejsou jako pravda. Tak nás to jako vyleká nejdřív, že to je nějak jako jinak. A když je něco jinak, tak máme v první chvíli tendenci jinak být naštvaný, jednak si spíš jako měnit ty informace, co k nám přichází, aby odpovídali tomu, co už víme, než to jakoby měnit. A součást toho je, že, jak jsem říkal, že to využijou ty ostatní skupiny, které jednak to nechtějí měnit, protože ten řád jim umožňuje nějakou kontrolu a je to prostě velmi výživná půda pro nějakou morální paniku, protože jako vždycky ta sexualita byla už od církve po dnešek tak dále, jako zdroj nějaký kontroly, takže jako i proto to jako vyvolává, vlastně uměle jsou vyvolávaný nějaký jako nevraživosti i politicky, protože pro ty země třeba autoritářský nebo pro ty různé instituty je to jako výhodný vytvořit si nějakého bytního beránka, jako kdo může za naše životy naštvaný. Já bych se chtěl zeptat, vrátit k tomu, jak jsi povídal o tom vlastně třeba těch milostných dopisech mezi ženami a mezi muži a mezi tím a potom, co vlastně byla, jak jsi popsal, vynalezena vlastně ta homosexualita vlastně, že jsem cítil jako nějaký nádech, jako, že to může vnímat i kriticky vlastně to vynalezení homosexuality, jestli bys to nějak víc popsal, rozebral, protože mě to zaujalo vlastně. Jo, to je pravda, no, že to je takový ambivalentní, že to na jednu stranu umožnilo nějakou emancipaci, etablovat nějakou identitu, která do té doby nebyla, získat nějaké uznání a nějakou ochranu, dejme tomu, ale zároveň to jako zamezilo nějaký té volnosti, která tam třeba do té doby byla. Že to vlastně pak znamenalo, že ty muži s jinýma mužema nemůžou mít důvěrný vztahy, protože by byli podezřelí, že to jsou gejové, homosexuálové, ale prostě zároveň tyhle kategorie byly nějak emancipační. A možná, že to je nějaký jako druh vývoje, ke kterému jsme šli, vývoj nějaký jako identitární politiky, se dá říct, nebo jak to se nazývá, jako přes ty identity, přes ty kategorie, které nám teda něco umožňují, a zároveň nás nutí si jako vybrat. Když jsi mluvil o tom, jak vlastně ty genderové kategorie mají nějakou symbolickou roli, která se i propisuje třeba do gramatiky, kde v češtině máme mužský, ženský, střední rod, tak jsem si vzpomněl na jeden experiment, který prokazuje i to, jak zpětně potom ty předměty třeba vnímáme jinak. Ve francouzštině je most maskulinum, je to le pont, a v němčině je to die Brücke, je to femininum. Takže dali Němcům a Francouzům, poslali obrázek toho samého mostu a řekli jim, ať ho nějak jako popíšou. A Francouzi
pro který to teda maskulinum, tak častěji ten most popisovali jako, že je silný a pevný a odolá jako prostě větru, a pro ty Němce, pro který to femininum, tak zase popisovali ten most, že je krásný a elegantní a jako vlastně stereotypně jako používali takový slova, které se vážou k tomu pohlaví. Tak jenom mě to přišlo hrozně jako zajímavý, jak moc jako opravdu ten gender, jako vnímáme ten svět takhle optikou toho genderu. Jo, tak díky za inspiraci, za příklad. No. Jako třeba s dětma se to děje v těch experimentech, že když dáte jako dítě a řeknete, je to kluk nebo holka, tak podle toho ho jako popisuje to okolí a tak dál. A zvlášť muži se ukázalo v tom nějak potřebují, že když ten gender nevíte, tak to vytváří nějakou jako nepohodu, že nevíme, jak se teda vztahovat. A je to zvlášť u těch mužů, ale to říkáš dobrý příklad, jak ty naše slova fakt i vlastně v tom mezikulturním srovnání se to pak dobře teda ukáže. Že to není jako, že slova popisují realitu, ale že to jako vytváří nějakou realitu a že opravdu jako na základě gramatických kategorií jsme od malička pak teda takhle učení k všemu takhle přistupovat. A jak jsem říkal, pak nám to zpětně potvrdí, takhle přece muži a ženy jako jsou, když to máme mosty tam takhle, to vypadají takhle. Mě vlastně napadá taková úvaha k tomu, že v té dnešní době některý lidi kritizují to rozrůzňování těch kategorií, že to pořád jako roste, je toho víc, jako už se nějak v tom ani nemůžeme jako jednotlivci pořádně vyznat a třeba i některé skupiny se snaží to nějak jako vnášet do médií a podobně a pak některým se to líbí, jiný to třeba jako zneklidňuje, štve a pak jsou tady ještě ty, kteří říkají jako vlastně všichni jsme jakoby lidi a tyhle ty kategorie jako vlastně vůbec jako nejsou důležitý a můžeme se od nich nějak jako oprošťovat a neřešit je. Jo? A to mi přijde jako nějak docela důležitý a zásadní dilema v té dnešní době, ale nemyslím si, že má úplně jakoby jednoduchý řešení, protože na jednu stranu všichni nějak se potřebujeme zařadit a nějak po té nálepce kategorii toužíme, ale zároveň i je vhodný a někdy prospěšný jako se těch nálepek vzdát a volit si nějakou jinou nebo nějakou širší. Jo. Takže nevím, jestli to chceš nějak komentovat, jenom jsem nějak měl potřebu si trošku jako postěžovat na to, že mám pocit, že to nemá vlastně jednoduché řešení. Jo, což je asi pravda, no. A právě, že aspektů identity je víc, nejenom sexualita, gender, ale další a jsou v různých kontextech různě důležitý a pro někoho může být důležitější něco jiného. Třeba kdyby byl černoch, tak asi pro ně bude důležitá barva kůže, něco co jako viditelného a co tím, že jsem běloch, a tak to jako není pro mě jako vidět, ta moje barva. Může to být pro mě jako důležitější než třeba něco jiného, než gender, nevím. A zároveň teda ty kategorie, když se to rozrůzně, jak jsem říkal, tak to lidi může nějak mást, ale zároveň je zkušenost, že to zřejmě fakt jako vytváří lepší prostředí, že nás to může sice jako lekat, že když tam nebude přesně ten gender, tak co budeme dělat a vždycky je morální panika, když jako když v MHD nás přestanou oslovovat dámy a pánové nebo něco takového, budu říkat cestující, ale přitom, nevím, třeba ve Švédsku v těch školách nebo školkách jako jsou zvyklí mluvit na ty děti jako neutrálně a on jim to fakt jako vytváří jako lepší prostředí pro to se nějak jako seberealizovat a poznat. A nebo když ty prostředí jsou jako neutrální, tak to není jako, že to je jako bezpohlavní, ale že ty lidi se tam cítí uvolněnějc, než když musí jít na toaletu, kde jsou ty stereotypní nějaký, ne obrázka, že tam jsou jako ty sexistické stereotypy, že já pak ani nevím, jako nad kterou toaletu mám jako jít, co teda znamená to muž, jo. Že tam třeba bla nebo bla, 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 aby to vytvořilo, jako, že ty ženy moc povídají a mě i blbý tam jít, protože s tím konceptem jako musím vymyslet ten stereotyp a pak ho ještě jako potvrdit. Ale ty prostředí, které jako nejsou takhle genderovaný, tak můžou být jako příjemný, že
Vím, že v jedné kavárně to tak nějak měli, nevím přesně jak, a že ty lidi se tam cítili líp a zároveň nějak to bylo součástí té komunikace, že to dokonce pomohlo té interakci, protože se na to jako ptali, proč to tak v té kavárně mají nebo tak, ale že ty lidi se mají tendenci cítit víc jako svobodnějc, protože ten gender je hodně spojený pak s nějakým studem, jako když nesplním tu kategorii, když nejsem dost dobrý mainstreamový muž nebo žena, tak to je vlastně jako, je jakoby nějak zdroj studu, když to bez těch kategorií se ty lidi cítili jako svobodněji, nějak zkoumat, jak to mám. Tak jo, tak já ti, Jirko, děkuju a brzy třeba zase někde na nějaké jiné akci na viděnou. Jo, taky díky. Mějte se.